Takže takhle vypadá celý ten čeriot, složený. Ještě takhle ukážu. Tady máte takový přepravník, se dá dát spousta věcí na plínky a podobné věci, docela super věc. Tak, jinak, tyhle kola jsou vždycky, ty kolečka, ty jsou jako, když to chcete mít jako kočárek, jednoduše tady se taková pojistka, takhle se to vyndá, takhle se to tam zandá z druhé strany. Takhle. A je to ready. Jinak když to budete chtít někam výst, tak to zkrátka takhle cvaknete. Takhle si to tam zandáte a máte to připravený. Tahle ta ojnice, to je vlastně na kolo, takže když tam musíte tam vyměnit dozadu na zadní kolo se vymění takovej tahle osa a do té se potom zacvakne nejdřív tohle ta koule, pak se takhle zajistí, zacvakne tady tím gumovým, se přetáhne a pak tohle je ještě taková pojistka, která se vlastně takhle provlíkne a zacvakne se tady do tohohle toho. Takže to je takhle. Jinak demontáž, jo, ještě tohle vlastně kolo je taky jako na trekking, když se půjdete někam, já nevím, do offroadu nebo prostě třeba na brusle, tak tyhle dvě pacičky se zajedou tady do toho. To je jednoduchý, takhle se to tam zacvakne, drží a pak to kolo se dá zkrátka tady do tohohle toho. To je tak jednoduše se to jedná. Takže to je tohle. Jinak ta oj tady je teďka vlastně zadělaná, takže i kdyby náhodou to chtělo ujet, tak to neujede, protože tady je taková pojistka, ta se takhle vyndá, protáhne a odemdá. Tak, teďka dáme pryč ty kolečka. Takhle. Jinak tady vlastně je takovýhle přehoz, ten se skládá z igelitu a pak je tady taková síťka. V okamžiku, kdy bude venku velký vedro, tak skoro doporučuji tu síťku nechat a tohle se dá jednoduše vlastně odendát, aby se tam to dítě neuvařilo, protože to dítě se v tom má tendenci uvařit hrozně rychle, takže tohle se dá takhle složit, se to zamotá jednoduše. Tady jsou takové gumičky a do těch gumiček se to takhle zandá a ono to pak drží. No, když se to dojede až do konce, tak se to takhle zandá a je to. Tak, další věc je tohle to je jaký stínko, s tím se dá vlastně polohovat hrozně jednoduše, jsou na to sucháče, takže jednoduše, když to vemu, tak si můžu dát třeba jenom, že to budu chtít tady. To dítě vlastně ven bez problémů uvidí a je to. Jo, ale zrovna tak můžu tam dát tady vlastně kustový látky a protáhnu to až dolů a je to. Takže to je tohle z toho. Pak tohle je vlastně ten miminkovní, který jsem tam přidělal, takže ten měl držet úplně v pohodě, můžete si to vyšponovat jak potřebujete. Vlastně tady máte jenom vlastně takhle tříbodový, když dáte tam to minčo, zacvaknete a drží. Jo, tady tím se to potom dá případně povolit utáhnout. Stejně tak jako se dá vlastně změnit i ta poloha, kdyby to bylo moc nad těma ramínkama, tak se to dá o polohu níž. Takže to je co se týče tohohle toho. Potom jsou tady vlastně bočnice ještě, to se dá taky demontovat. Jak jsem říkal, to dítě se tam prostě rychle může dostat úžek, úpal, takže ideál, když bude venku opravdu velký vedro, tak tohle prostě sundá, takhle se to odepne, takhle se to lene. A máte to krásně prodyšný, takže to dítě tam krásně může dýchat a krásně se mu tam větrá a ta ventilace se tam udržuje. A dá se to stejně jednoduše. Takhle to tam dám. Tady to zase zip. A je to.
co se týče pérování, tak je to vlastně nastavení na to nejlehčí mimčo, že tam není problém, není potřeba s tím nějakým způsobem štelovat. Když to budeme chtít celý uklidit, tak vlastně na přepravu, tak sundám si tohle z toho, což je takový baťůžek, tam se dají dát osobní doklady a podobné věci. Takhle to celý vemu. Tady z toho sundám tohle. Jsou taky pojistky, takže takhle můžu dát dovnitř. Další věc, co udělám, je, že tady povolím tohle, dám to nahoru, takhle. A mám to zavřený, teďka sundám kola. Jo, protože jsem tady to sundal, tak je to takový těžký, takže ještě on se totiž aktivuje ta brzda a jdu špatně sundat ty kola. Takže takhle sundám, je to jednoduchý systém, jenom se to, když se to nandává, tak se to jenom veme, takhle se to tam strčí, hotovo, to kolo nikam neuteče. Takže to je tohle, jedno, druhý, tak teďka sundám ty řídítka. Tak. Sundám řídítka, rovnou je můžu dát vlastně rovnějc, protože tam stejně budou. Tak teďka, by to bylo vidět, tady jsou taky červený pojistky. Vytáhnout, zatlačit dolů, vytáhnout, zatlačit dolů. Takhle se to krásně smrskne do krásného přepravního, do krásné přepravní velikosti. No a pak, abyste to tam nadspali všechno do toho pytle, takhle si tam dají třeba ty kolečka, tak tam dám patížek. Tady mám to přední kolo. Tak. V pohodě. Vemu ten pytel. Pytel je univerzál, takže není problém. Není tam s tím problém jak šajbovat. Ještě tam šoupneme tohle. Dobrý. Tak, ano. To natlačíme. Druhý. Zase to celý půjme. Takhle se to vlastně celý zapne. A je to ready k transportu. Tak. A to je celý.